Lyžaři, kam se momentálně vydat za lyžovačkou, abyste měli dostatek sněhu a zároveň nemuseli vážit dlouhou cestu do Alp? Mým tipem je Velký Javor, který leží na německé straně Šumavy, jen pár minut od českých hranic. Velký Javor vám se svojí nadmořskou výškou 1456 metrů a severní orientací garantuje i teď dostatečnou sněhovou pokrývku na sjezdovkách. Sjezdovky jsou tady převážně přehledné, široké a mají sportovní charakter. Momentálně je v provozu dokonce i černá sjezdovka světového poháru od zhora až dolů, dále je v provozu moje oblíbená červená sjezdovka Böhmerwaldstrecke, která je jako dělaná na pokládané karvové oblouky, a v provozu je také horní kotva, která vás vyveze do nejvyššího bodu střediska. Samozřejmě v provozu jsou i další sjezdovky a také gastronomická zařízení, kam je nám na něco pod zub než do Eisensteinerhütte, která je nejvyšší položenou hospodou na Javoru, takže si tady můžete užít jak šumavský výhled, tak i alpskou gastronomii. Javor je známý také díky svým moderním technologiím, které se hodí právě teď. Používají například moderní rolby Pistenbully, které jsou vybavené systémem LIDAR a SnowSat. Tyto systémy vyhodnocují pomocí laseru aktuální výšku sněhu na sjezdovkách a rozhrnuje ho právě tam, kde je potřeba, jako když válíte těsto na pizzu, zkrátka rovnoměrně. Velký Javor jde navíc cestou udržitelnosti a ekologie. Už teď si vyrábí 60% energie sám a do budoucna chce být energeticky soběstačný. Takže můžete říct, že z hlediska ekologie na Velkém Javoru při lyžování nemusíte mít špatné svědomí. Schválně, jestli uhádnete, kolik se spotřebuje nafty na jednoho člověka, když chce mít na Javoru upravené sjezdovky a odklidzené parkoviště. Ano, je to tahle ta jedna plechovka Red Bullu. A to se dá, ne? Andrea Drengubáková, redakce Snow.